Kdyby ti byla v noci zima. A nebude. Nebo kdyby se ti chtělo... No tak to pustím do peřin. Musím si to ještě promyslet. Já už jsem to promyslel všecko za tebe. Já bych vám chtěl pomoct, ale nemám jak. Čekali jsme, kolik má pára je. On dědek odjede od soudu v tramvaji. Lidem je to ukradený vlastně. Ale říkám ti, že ty nejhorší bestie, který jsem v životě potkal, jsem potkal tady. S tím vozejkem s námi nemůžete, my nejsme nízkopodlažní. Trošku si to cestování usnadní. Kam chce jet? Tak je co blbneš. Buď to pustíte svýho tátu se starým kamarádem na pární ven, anebo to bude, jak říkáte vy. Vrátíme se k Tondovi domu, on sizuje boty, vleze si do postele a bude čekat, až zhebne. Tam hledáte někoho? Je mi líto, tady nejste v Americe. No to vím taky. Hele, kolik je? Já se tě ptám, kolik je? A budeš držet hubu. Vy jste asi už úplně dementní. Je to tam! Počkáme na to. Pro jistotu. Tady já jsem přijel kvůli tomu, abych Praze zabil.